to zboží do Německa. Čau. Čau, čau. Ale na železničním mostě zrovna v tuhle chvíli, plavou tady kontejnery. No, jasně. Jo. Aha, a kudy půjdeš? Jo, ty jdeš přes Pasmíra. No, dobrý, tak jo, tak se tam přijdem, já? Dobrý, dobrý. Auto má nahoře? Jo, aha, on je autem. Pohodě. No, 10 až 15 minut, ne? Ale a mrdnul sebou o ten, o svůj. Že sebou ten kontejner, oba spolu praštili od svých mostů. Aha, teď se odevřel. Wow, hustý. Čau. Ty krásný. Odevřel se na tím. A teďka je pod tou konstrukcí. Pojď. Ten druhý. Taky, hele, teď vylez. Ten je otevřený a půjde dolů.